Ahoj kuřátka. Dobré. Auta. Ahoj kuřátka. Rád bych vás přivítal u nového videa. Možná si říkáte, proč jsme se půl roku neviděli. Je to z toho důvodu, že půl roku jsem neviděl taky své auto. Protože se stala jedna nemilá věc, zastihla nás povodeň a mé auto zůstalo na zvedáku nahoře, akorát voda dosáhla výšky 3 metrů, takže z auta se stala ponorka. Samozřejmě jsem se na to nevykašlal. Hnedka jak bylo možné, auto si vzali kluci z EcoGarage, kteří se sami nabídli, za tím velké díky a motor zachránili. Taky bych chtěl strašně poděkovat všem, kteří se jakkoliv zúčastnili a pomohli nám v té těžké situaci. Dneska nastal ten den, kdy jsem se rozhodl si ponorku převést a uvidíme vlastně, jak na tom ponorka je, co všechno bude potřeba zrobit, aby jsme tento rok aspoň nějakou akci stihli. Pokud tě to zajímá, jak se z auta může stát ponorka a jak to potom vypadá, tak se pořádně usaď a sleduj tohle video. A tady přijíždí Erža, jeden z těch zachránců ponorky. Jo, vlastně, no je 10 hodin a Erik zaspal trošku, je trošku po 10. Tak jdem se na to podívat. Tady máme ponorku. Auto, ze kterého se stala ponorka. Za chvilku vám sundám plachtu a uvidíme, jak na tom je. A máme baterku, Erik říkal, že možná zkusíme, jestli chytne, ale že tomu moc nevěří. Nedávám tomu moc šanci, protože ty cívky už byly takové špatné, stala tam voda komplet, takže... Ale zkusíme to jen tak z prdele, že? Takže to bylo celé prostě takové vachrlaté. Takže uvidíme, jdu sundat plachtu. Jo, vpředu, vzadu, no. Tak si to rozbal. Dáreček. Tak kdybych ho poprvé viděl. A dívej, ono je čisté aj. Ty vole, nemusíš to mít. Však my jsme ti to umyli. Zvenku. No. To prasklo, jo, že? Já jsem to zastrečkoval, aby tam, protože tam jsou ty díry, víš, Jo, na... jo. Ty jsi nad tím jako fakt aj Jo, dokonce, já jsem měl takový jako lepší den, tak jsem nad tím přemýšlel. Teď jsem za kokota. Ne, nejsem, dobré. No? Plachtu si můžeš nechat. Ne, já jsem si objednal. To vám nechám. Tak super, tak mám plachtu na nic. No, to asi stačí. Mám. Tak to je hnus. Tak to je humač. Ty pido. No, tady ještě zbytek. Zbytek bahna. Aspoň víme, pokud byla voda, že? No. To ceď. Jo. Tak hned. No. Dobré, asi stačí. Tak stík. To je označil. Musíš otočit odpojovačem a zkusit jako start. Jo, tak čekej, tak tady jdu z druhé strany. Teď, abych vás uvedl do děje, co se děje. Jdeme zkusit. Ale ten odpojovač vidím, že stihl úplně zreznout, tak nevím, jestli to půjde, vole. Jdeme zkusit, jaký je život. Dobře, teď jde. A? Čerpadlo nejde, ale podle mě. Ono se mělo rozjet? Ne, Jo, teď? jo, Teď ne. se rozjede. Ne, to není vůbec zapojené. Aha. Vypni. To čerpadlo podle mě nejde. Čerpadlo dead. Čerpadla se jde, tak nic. No, to nejde. No, tak to bylo rychle, no. To bylo rychle. Tak čerpadla to nedali. je rychlý konec. To byl rychlý start. Jo, tady je Dan z Plamy Ostrava, který mi otahuje auto, čes bracho. Čest. A tady už vypadá, jako kdyby se nic nestalo, no, ale bohužel se stalo. Takže natáhneme ponorku. Už jsi někdy vezl ponorku na otávce? No, už jsme ji vezli tady. To takže... ještě teklo. To si teklo ještě. To byla čerstvá, to byla čerstvá. To jsme ji vezli do Přiborák. No tak ale vezla se tady, jako ne?
Takže to není premiéra ponorky na odtahovce. Takže tak. Tady mám to Hermelinový volant. Když jste někdo chtěli, bude na prodej. Volant z přikuti Hermelinu. Ponorka naložená, kluci, krásná práce, protože to je odtahovka přímo na moji ponorku. Úplně přesně to všechno vyšlo. Krásně. Tam se dělá vlogisek, můžete pak sledovat jeho YouTubeko. Pame Ostrava, že to je? Pame Ostrava YouTube kanál, hodím vám ho tady dolů do popisku. Jinak ho tam máte furt, že? V každém videu. Nevím, už půl roku jsem nic nedal, že? Ale na to skurtuje a vezem to na donud na mořnictvo. Tady už můžete vidět, jak ponorka pluje na odtahovce směr garáž. Na garáži se na to podíváme zblízka. Tak, kočička je doma, tady na svém místě. S Vilasem a s Postem jsme tady zajebali profi nájezdy. Protože jsme dřeli úplně vším, tady můžete vidět ten motor. Jo, engine. Engine není kaput, engine je OK. A tak jsou tady ty věci, no. A hlavně Herak a Zubak ti řeknou, úplně pohoda, ne, pomůžeme ti, ne? Kde jsou? Kde jsou? Víte někde? Nejsou. Zas. Ale jak to říkám já, a ještě, že máme ty ryby. Ty rybářské věci, že? A můžeme chodit na ty ryby. Co, Filda, řekni? Když nemáme v čem jezdit, tak budeme chodit na ryby, že? A tady bažina. No je. Vnitřek ponorky. No. Takže. Čeká nás veľa roboty. Řeknu vám, jaké jsou sny. Sny jsou tak, aby to tak a zítra by to jelo. Ale plány jsou takové, že prostě budeme pomalu na tom dělat, no. A pomalu znamená pomalu. Takže se uvidíme, až se někdy uvidíme. Ale třeba musím pochválit, jo? HSD podvozek, dívejte, máme skoro bez koroze. Husté, že? Taky čumíte, co? A i druhý, jo, že to není jako náhoda, ne? To je jako husté. To je jako hodně husté. A jo, a někde mě se pravá vrtula z olejového chladiče. Ale kde? To je ve hvězdách. Tak, abych tohle video nějak dokončil, musel jsem si dát nějaký den pauzu, abych to všechno promyslel. Takže tohle video bych shrnul tak, že tahle sezona je ohrožená. Strašně bych chtěl jet závod v dolní oblasti ve Vítkovicích, budu se snažit pro to udělat maximum, ale jak jste viděli na autě, to chce vyměnit kompletně celou elektriku, protože ta voda je i v těch káblech a nechci riskovat nějaké problémy kvůli tomu, že vlastně se na něco vyseru. Takže kompletně elektrika, nepřežili to sedáčky, takže celé auto chce kompletně překopat, takže to bude trvat nějaký ten pátek, ale velký cíl je závod v dolní oblasti ve Vítkovicích od Zapalto. A já začnu tím, co mám, nějaké věci budu dokupovat, prostě postupně, pomalu, takže pokud tě to baví a chceš být se mnou u toho, jak tohle auto přestavuju, tak dej tam like, odběr a vidíme se u dalšího videa. Čus!